Ahoj děti, podíváme se na stranu 51. Je nadepsaná desetiná čísla. Na úvodním žlutém rámečku vidím nějaké základní informace, které si představíme tady v této animaci. Desetiná čísla. Tak co zde máme za základní informaci? Takže si to přečteme tak. Každý celek můžeme rozdělit na libovolné množství částí. Tuto skutečnost můžeme zapsat pomocí zlomku. Pokud celek rozdělíme na 10-100 tisíc částí, můžeme tuto skutečnost zapsat pomocí zlomku nebo pomocí desetiného čísla. Takže. Pokud to rozdělíme na libovolné množství částí, můžeme pomocí zlomku, ale nás zajímá teďka to desetinné číslo. Takže pokud celek rozdělíme na deset částí, rozdělíme celek na desetiny. Toto je celá část rozdělená na deset stejných částí, tak toto byly desetiny. Pokud celek rozdělíme na 100 částí, rozdělíme celek na setiny. Desetiny, aha, sto stejných částí, setiny. Mm -hmm. Pokud celek rozdělíme na tisíc částí, rozdělíme celek na tisíciny. Desetiny, setiny, jo, a ještě ty mrňavoučky, jak to je. Aha, ještě, že máme tu lupu. Tak tady ty čtverečky, tisíc stejných částí, to jsou Tisíciny. Takže už si myslím, dovedeme představit, co to znamená rozdělit část na deset částí, čili na desetiny, na sto stejných částí na setiny a tisíc stejných částí na tisíciny. No a další rámeček, který je na této stránce, si představíme v následujícím videu.